prorektora za mimořádnou vědecko-výzkumnou činnost vědeckých pracovníků Ostravské univerzity do 35 let získává doktor Petr Hurtík. Petr Hurtík působí na Ústavu pro výzkum a aplikace fuzzy modelování Ostravské univerzity jako matematik a vývojář s mezioborovým přesahem a řadou mezinárodních úspěchů. Středem jeho výzkumného zájmu je problematika automatického rozpoznávání objektů, která má dalekosáhlé možnosti praktické aplikace. Jeho nejčerstvějším úspěchem bylo druhé místo v prestižně obsazené japonské soutěži na detekci osob na videích pořízených z jedoucích automobilů. Dámy a pánové, Petr Hurtík.